A nevydej nás pokušení. Základní verš z Jakuba 1. kapitoly 13. verše. Bůh nemůže být pokoušen ke zlému a sám také nikoho nepokouší. Opravdu to Bůh dělá? Bůh je svatý, on je láska. On nikoho nepokouší, to my pokoušíme sami sebe. Přemýšleli jste někdy o tom, co měl Ježíš na mysli, když v modlitbě Páně řekl, nevydávej nás do pokušení? Ježíš nenaznačoval, že nás Bůh svádí k hříchu a my ho musíme prosit, aby nás tam netlačil. Takže co to znamená? Stejně jako ve většině, nelí ve všech jazycích, i v řečtině mohou mít slova více než jeden význam. Musíte se tedy podívat na původní slovo a jeho kontext. Řecké slovo pro vedení je eispero. Tento verš lze přeložit jako nenech nás tam jít, neopouštěj nás tam, nedovol nám tam vstoupit. Neznamená to lákat. Řecké slovo pro pokušení je peraismon. Lze ho přeložit jako zkouška, test protivenství. Fráze nevydej nás do pokušení tedy může znamenat prosím, neopouštěj mě, protože sám sklouznu do hříchu, nebo zůstanu v hříchu, ve kterém už jsem. Už jsem se do toho dostal, nebo pokud mě zkoušíš, nenechávej mě samotného, nebo to na mě nedopouštěj příliš dlouho, abych neupadl do hříchu. Někdy vám Bůh dovolí nebo vás přímo postaví do konkrétních situací, aby vám pomohl porozumět vašemu srdci a duchovnímu stavu, aby se vám otevřely oči, abyste viděli, jak na tom jste a co potřebujete. Bible říká, že nevíš, že jsi ubohý, bědný a nuzný, slepý a nahý? Když víte, že jste nemocní, jdete k lékaři, ale jak můžete řešit něco, o čem nevíte? Když vidíme, jací jsme, uvědomujeme si, jak jsme hříšní a víme, že potřebujeme Ježíše. Ti, kdo žijí v blízkosti Pána Ježíše, nejlépe poznávají, jak je člověk křehký a hříšný. Zásluhy ukřižovaného a vzkříšeného Spasitele jsou pak jejich jedinou nadějí. Bůh podrobil zkoušce krále Sidkiáše. Přísloví 17.3 říká, že Bůh zkouší naše srdce. David se modlil, Hospodine, zkoumej mě a podrob zkoušce. Petr říká, že nemáme být zaskočeni výhní zkoušky, která na nás přichází. Pohled na naši hříšnost nás žene k tomu, který může odpustit, když duše uvědomující si svou bezmocnost sahá po Kristu, zjeví se v moci. Proto náš velký protivník se neustále snaží udržet utrápenou duši daleko od Boha. Ví, že pokud se odloučíme od Boha, sklouzneme do hříchu. V poslední části modlitby Páně se Ježíš snaží podtrhnout tajemství moci a vítězství. Říká, že naši jedinou nadějí je být vždy v Ježíši a mít Ježíše v sobě. Nikdy se od něj neoddělit, nikdy od něj neodcházet. Kristus ve vás, naděje slávy. Sami nemáme sílu změnit a vyvinout nové srdce, ale zaslíbení je jasné a bezpečné. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Jak se tedy kontrolujeme, abyste viděli, kde jste na své duchovní cestě? Ježíš říká, že to můžeme poznávat po ovoci. Jak produkujeme ovoce? Tím, že jsme neustále spojeni s Kristem a jsme naplněni jeho duchem. Vyznáním víry se lidé dostávají do církve, ale teprve jejich povaha a jednání ukazují, zda jsou s Kristem skutečně spojeni. A pokud v něm neustále zůstáváš, nemusíš chápat, jak on pracuje, jen mu musíš věřit. Zachraňuje všechny, kdo k němu přicházejí. Jedinou obranou proti zlu je přijmout Krista do svého srdce. Bůh vás volá, abyste se bez přestání modlili, neustále vzývali jméno Páně, chodili s ním a v neustálém vědomí jeho přítomnosti a naprosté závislosti na něm
se od něho nikdy neoddělovali. To je vaše jediná síla. A slibuje, že když se přiblížíte k Bohu, přiblíží se k vám. Modleme se společně. Věřím, že všichni pociťujeme velkou vděčnost, že nám Pán Bůh dává příležitost duchovně růst. A těch 10 dnů, kdy jsme se setkávali nejenom tady modlitebně, ale zažili jsme také i témata, které byly přednášené během přednášek ve Vojkovické modlitebně, protože my jsme přerušili na tu dobu vlastně to naše setkávání, ale ne setkávání nad duchovními tématy. A my jsme byli tentokrát pozváni autorem těch 10 dnů modliteb k tomu, abychom přemýšleli nad modlitbou Páně. A tak v úvodu přečtu Evangelium podle Matouše 6. kapitoly a budu číst od 5. po 13. verš. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci, ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích, aby byli lidem na očích. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se k svému otci, který zůstává skryt. A tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Při modlitbě pak nemluvte na prázdno jako pohané, oni si totiž myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni. Vždyť váš otec ví, co potřebujete, dříve než ho prosíte. Vy se modlete takto. Otče náš, jen si v nebesích, buď posvěceno tvé jméno. Přijď tvé království, staň se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my jsme odpustili těm, kdo se provinili proti nám. A nevydej nás v pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Jak přistupovat k modlitbě? Myslím si, že tohleto je vůbec základní věc, o které bychom měli přemýšlet, protože, jak jste si mohli všimnout, tak upozornění Ježíše, že modlitba a zbožnost, kterou modlitebník vyjadřuje, ještě vůbec nemusí být něčím kladným. To, že se modlím, to ještě vůbec nic nemusí znamenat. Stejně jako všechno ostatní, tak i modlitby mohou být znehodnoceny naším sobectvím, sebestředností. A možná, že si někdo může myslet, že my tady vůči tomu jsme imunní, že se nás to příliš netýká, ale to by bylo naivní, nebezpečné, protože Ježíšovo varování je adresováno komu? Právě těm zbožným. Protože nevěřící se budou stěží na modlitbě předvádět a dělat něco okázalého. Kritické vyjádření Ježíše k modlitbě je důležité, ale je potřeba ho správně pochopit. Jeho cílem není od modlitby odradit a říct, radši se ani veřejně nemodlete, ale on nám chce dovolit růst při modlitbě nebo v modlitbě, protože cílem modlitby je budování vztahu. A to s naším Bohem, s naším Stvořitelem. A možná si někdo může říct, to není náš problém. Máme poznání pravdy, už něco o modlitbě víme, už jsme slyšeli celou řadu kázání a taky už máme něco odmodleno. Nevím, jestli jste se někdy setkali s tím, že jsou lidé, kteří se neradi veřejně modlí. Když je vyvoláte nebo poprosíte, tak řeknou, ty mě ne. Někteří zase, když je vyvoláte, tak víte, že to bude dlouhá modlitba. Někdo má strach, že to nevyzní tak dobře, že neumí tak dobře věci vyjádřit, formulovat, máme nějaký
ostych. Někdy, když máme veřejné modlitební chvíle, tak docela by se dal napsat seznam lidí, o kterých víme, že se budou modlit. Jedni mají obavy, možná, co by tomu řekli druzí, a ty obavy jsou někdy tak silné, že raději mlčím, abych se nestrapnil nebo nebyl za pokrytce. Zase jiní mohou být v pokušení, že ty modlitby musí být okázalé, květnaté a čím víc slov, tím požehnanější čas. Ale v obou případech, jak ve chvíli, kdy člověk má pocit, že to je nedostatečné, že to nedá, tak ten, který naopak si myslí, že to musí mít nějakou úroveň, tak v obou případech vlastně beru ohled na sebe. Vlastně nejde ani tolik jako o ten můj vztah, ale o to, jak budu já vypadat. Ježíš přitom nepopírá, že tím účelovým, okázalým přístupem k modlitbě můžeme něco získat. Nevím, jestli jste si toho všimli. On řekne, ti lidé, kteří se takhle okázale modlí, mají svou odměnu. Všimli jste si toho? To neznamená, že ti lidé nejsou spokojeni. Protože to, co oni od toho očekávají, to se jim také dostává a to je to veřejné uznání, veřejné ocenění. Ale z Ježíšových slov je zřejmé, že právě zaměření na tohleto ocenění je prohra. Že to je to, co do modlitby nepatří. A jestliže přistupujeme k modlitbě s tímhletím způsobem, tak Ježíš řekne, to není dobré. Na druhou stranu je potřeba si říct, že Ježíš nezhazuje veřejnou modlitbu, ale upozorňuje, jak k ní máme přistupovat. Určitě všichni známe to, na co Ježíš klade důraz, že řekne, pokud vašemu modlitebnímu životu nepředchází vaše soukromé stišení, jak to tam je napsáno, že se zavřete do toho svého prostoru a tam se modlíte, tak je s modlitbou něco v nepořádku. Pokud se modlíme jenom na veřejnosti, tak on řekne, ano, tam se vám to uznání taky dostane, ale to je pokrytecké. Ježíš vlastně nás chce vést k tomu, abychom se i v modlitbě cítili svobodně. Aby to nebylo jenom to, co musím, to, co se smí, to, co se očekává, ale abych dokonce při té modlitbě byl sám sebou. Aby mě bylo dovoleno vyjádřit to, co skutečně vyjádřit chci. Nicméně zase nechci teď říct, že není rozdíl mezi soukromou a veřejnou modlitbou. Je. Určitě je, tomu se teď nebudu příliš věnovat, ale určitě ten rozdíl tam je. Proto Ježíš klade důraz na soukromou modlitbu. Protože ono se to odrazí i v té veřejné. Uvědomme si, že my nejsme schopni v modlitbě naplnit očekávání Hospodina. My jsme teď měli téma v sobotní škole, jak udělat Pánu Bohu radost. Nenechme se zmýlit s tím, že formou modlitby uděláme Pánu Bohu radost. Dokonce Pán Ježíš řekne, vy se modlíte, ale kde je Hospodin? On řekne, on je skrytý. Vy ho nevidíte. Nemůžeme ho umluvit, nemůžeme ho obměkčit, nemůžeme ho přinutit jednat. A tak po čem Hospodin touží? A z toho, co Ježíš řekne, tak on řekne, on touží po upřímnosti.
o tom, že se to v tom vztahu skutečně projeví. Nechce, abychom na modlitbě něco předstírali, říkali to, co se má, a dokonce my se pomodlíme a on nás někdy nechává i v nejistotě. Nedostává se nám odpovědí a nejsme naplněni možná tím, co bychom v tu chvíli očekávali. A možná právě v tu chvíli, kdy jsme třeba znejistěli, kdy prožíváme nějaké napětí, tak najednou jsme to my, kteří se modlíme. Najednou otvírám své srdce. A najednou jsou to moje otázky, moje radosti, můj pláč, moje tíseň, dokonce i vztek, vděčnost, možná i zmatek. Chtěl bych vzpomenout některé modlitebníky nebo některé postavy v Biblii. Mojžíš si Bohu stěžuje a dokonce mu vyčítá. Debora před ním jásá a tančí, Anna v hořkosti duše pláče, Job se s Bohem pře a hádá, Jeremiáš křičí svoje trýznivé otázky a Ježíš na kříži vyjádří nevysvětlitelnou opuštěnost ze strany Boha. Tohle to všechno patří do modlitby. To jsem já. Kdy není rozdíl mezi tím, co říkám, a tím, co je v mém srdci. A možná teprve tehdy, když prožijeme takovýto stav na modlitbě, tak si uvědomíme, jaké požehnání z toho můžeme skutečně přijmout. A vlastně v procesu víry objevujeme dar modlitby. Nevím, jestli máte tu zkušenost, někteří jsme vyrůstali v křesťanském adventním prostředí a tak známe ty dětské modlitbičky. Děkujeme ti za papání před spaním, že? A takové naučené modlitby. Pak přejdeme do nějaké té další fáze, ale pokud se nedostaneme do té fáze, kdy před Hospodinem vyléváme své srdce, tak vlastně ještě potřebujeme něco z daru modlitby pochopit. Někdy při modlitbě očekáváme, že zaslechneme Boží odpověď. A to je možná velký problém modlitebníků. Právě ta Boží odpověď. Jak poznat odpověď Otce, který zůstává skryt? Nemáte při modlitbě někdy pocit, že mluvíte, čekáte a ono nic? Přiznám si, že jsem to ve svém modlitebním životě zažil mnohokrát. A někdy bych si přál velmi jasnou odpověď. A víte, někdy závidím těm, kteří mě řeknou, víš co, se mnou Hospodin mluví. A on mě odpovídá a já slyším jeho odpověď. Já přesně vím, jaká je jeho vůle. A já někdy se cítím zahamben a říkám si, jak to, že já to tak necítím. Jak to, že mnohé moje modlitby jsou bez odezvy a tak, jak s nejistotou poklekám, tak zase s nejistotou vstávám. A tak mě přepadají myšlenky a říkám si, no něco s tvou vírou asi není v pořádku, když někdo jiný to slyší a ty ne. A tak pro mě Ježíšova slova, která se týkají modlitby, jsou pro mě povzbuzením a vyvádí mě z té nejistoty, protože Ježíš řekne, nechte
tu touhu po viditelném a jasném výsledku stranou. Netrvejte na tom, že musíte hned dostat odpověď, protože na tomhletom lpí kdo? Ježíš řekne, na to vsadili právě pokrytci. Hrají na jistotu. Vědí, co na lidi platí a tak to dělají. A snaží se někdy o to i ve vztahu k Pánu Bohu. A domnívají se, že přišli na taktiku, jak Boha přimět k tomu, aby jim splnil to, co chtějí. Může to být množství modliteb, nebo jejich správným zněním, postojem nebo intenzitou. A možná, že si vzpomenete, že v Bibli máme popsaný příběh Bálových kněží, kteří dělali všecko možné pro to, aby je jejich Bůh vyslyšel. Ale naše modlitby se nemají ubírat takovýmto směrem. Pokud ji chápeme jako zaručený návod, jak pohnout Bohem, jak chceme, aby udělal to, co si přejeme, tak to není dobrá cesta. Ježíš řekne, nenechte se lapit do sítě okázalostí. Vy se modlete k Otci, který zůstává skryt, který pro vás vždycky bude tajemstvím a na kterého nikdy nebudeme mít zaručenou páku, jak ho přimět, aby se naplnilo to, co si přejeme. Víte, co je zajímavé, že Ježíš tam zmíní? Že náš nebeský Otec už dopředu ví. Všimli jste si toho? My to ani nevyslovíme a on už to ví. Dokonce my ani nevíme, že bychom to měli vyslovit. A dokonce čteme, že je to Duch Svatý, který je překladatelem. Protože my ani nevíme, za co bychom se měli modlit. A Pán Bůh ví dřív, než ho prosíme, co potřebujeme. A tomu máme důvěřovat. A v téhleté svobodě se také máme modlit. Modli se k svému Otci, který zůstává skryt a tvůj Otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Všimněte si, že Ježíš neřekne, že Otec tvé modlitby vyslyší a odpoví ti na každou modlitbu, ale on řekne, Otec tvou modlitbu slyší a on odplatí, ne vyslyší. Splněná přání vždycky nemusí být to nejlepší a opravdu potřebné. Ti, kdo se zaměří jenom na to, jak se splní jejich vyslyšené modlitby, tak dostávají jenom to, co si ten člověk svým omezeným pohledem vůbec dokáže představit. A často ke své škodě, protože Ježíš nám slíbil, že nám dá to, co je nad naše očekávání. Protože my ani nevíme, za co bychom se měli modlit. Ježíš jako by chtěl říct, očekávejte něco mnohem většího, vyššího, než to, co si momentálně přejete. Jak přistupovat k modlitbě? Modlitba je vztah důvěry. Hledáme cestu, hledáme odpovědi. Proto je dobré vyměnit takovou nějakou tu obchodnickou horlivost za důvěru, která možná hledá to, co nám doposud zůstalo skryto. Určitě je to i vaše zkušenost, kdy díky modlitbám a tomu, jak roste náš vztah k Pánu Bohu, najednou chápeme víc a víc to, co nám Pán Bůh sděluje. Máte takovou zkušenost? Že najednou vidíte věci, které jste doposud neviděli. Ale jak to, že vám to Pán Bůh neukázal před 20 lety? Jak to, že jste museli čekat 20 let, než jste to pochopili? Pán Bůh nás zná a dává nám prostor k růstu.
A modlitba je vlastně cestou, kdy se víc a víc přibližujeme Pánu Bohu. Smyslem modlitby není k něčemu pohnout Pána Boha, ale Pán Bůh, aby pohnul se mnou. Bůh touží potom, aby moje mysl, moje srdce zůstalo otevřené, abychom rostli v poznání Boha a objevovali ty taje, ty skryté pravdy, které nám Pán Bůh zjevil ve svém slovu. A je třeba ji hledat. Je třeba mít odvahu a otvírat Boží slovo. Prosit o pochopení. To, že nechápu teď zrovna, to ještě neznamená, že pokud mě bude Pán Bůh milostiv a dá nám čas, že to třeba pochopím za 5 let, možná za 10. A díky Duchu Svatému právě můžeme slyšet tyhle ty Boží odpovědi. A tak nezapomeňme, že ve svých modlitbách má zaznít buď vůle tvá. A v tom se vlastně plní Boží záměr s námi. Protože jaká je Boží vůle? Abychom jednou s ním byli tam, kde je on. A tak jsme prošli vlastně jednotlivými těmi oblastmi, které se týkají modlitby Páně, těmi tématy. Otče náš, jen si na nebesích, buď posvěceno tvé jméno. Ježíš začne tím, že je tady Boží svrchovanost. Také jsme se dozvěděli, že my Boží jméno nemůžeme nijak posvětit, protože on je dokonalý, on je svatý. Ale tím, jak žijeme, tím, jak budujeme náš vztah, tak vlastně říkáme, Hospodine, ty jsi náš spasitel. Když se máme modlit, aby přišlo Boží království, pak to nemá být jenom ve chvíli, kdy nám je těžko. A musím vám říct, víte, kdy já nejčastěji se modlím, Pane Ježíši, přijď, když už toho mám dost. Když už to na mě to břemeno je moc těžké a někdy si říkám, Pane Bože, už je to jedno, jak to se mnou dopadne, ale prosím tě, přijď. Ale když Pán Ježíš řekne, aby jsme se modlili, přijď tvé království, tak chce v nás budit touhu, že tam chceme být. Stan se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Všichni máme rádi plánování. A je to správné. Ale nesmíme zapomenout, že do těch našich plánů patří vlastně Bůh, který je nad tím vším. Náš denní chléb dej nám dnes. Mnoho věcí považujeme za samozřejmé a Pán Ježíš řekne, už ráno, když se probudíte, tak odevzdejte všechno Pánu Bohu, včetně vašeho jídla. Odpusť nám naše viny, jako i my jsme odpustili těm, kdo se provinili proti nám. Bez odpuštění jsme mrtví. A apoštol Pavel řekne, když jste byli v těch hříších mrtví, nyní jste vstali k životu. Co to znamená? Že nám je odpuštěno. Odpuštěním se totiž děje naše posvěcení, naše očištění. Ta cesta není jednoduchá a přesto jsme k tomu vyzváni, abychom na to každý den pamatovali. A nevydej nás v pokušení. To je dnešní téma, které jsme četli. Ježíšovo vyjádření o zkouškách není jednoduché na vysvětlení. Jak jsme tam četli, Jakub napíše, Bůh nemůže být pokoušen ke zlému a také sám nikoho nepokouší. V 2. Paralipomenon je napsáno, že Bůh vystavil Sidkijáše zkoušce. V přísloví 17.3 se říká, že Bůh zkouší naše srdce. David se modlí, Hospodine, zkoumej mě a podrob mě zkoušce. A Petr říká, že nemáme být zaskočeni výhni zkoušky, která nás doprovází.
To znamená, když někdo prochází pokušením, je to něco špatného, když se máme modlit, nevidej nás v pokušení. Velmi dobře víme, že po pádu do hříchu jsme všichni byli vydáni pod moc zla. Po pádu do hříchu jsme všichni byli vydáni pod pokušení. Je to tak? Spadli jsme do toho. A ať chceme nebo nechceme, tak jsme vydáni pokušení. Podobně jako Job jsme vydáni na pospas zlu. A všechno by nasvědčovalo tomu, že Hospodin nese odpovědnost za to všechno, kdyby se nezrealizoval ten připravený plán záchrany. Protože Pán Bůh ve svém synu sestupuje kam? Do toho zla. Najednou on sám se vydává pokušení. Dobrovolně. Nemůže použít svou božskou moc a dokazuje, že Stvořitel, nebeský Otec, má tu moc nás vytrhnout, tak jako vytrhl svého syna. My nemůžeme žít tak, jak žil Pán Ježíš, bezhříšně, dokonale. Ale to, co můžeme zažít stejně jako on, že je mocný Bůh, nebeský Otec, který nás vytrhuje, zachraňuje. Správně bychom měli ten text číst: neopouštěj nás v pokušení. Protože pokušení se nemůžeme vyhnout, ale v moci Ježíše Krista a pod vedením Ducha Svatého můžeme projít, tak jak píše David, i údolím stínu smrti. Jsme v závěru 10 dnů modliteb. Přestože jsme si řekli o modlitbě hodně slov, bylo určitě hodně slov napsáno v chytrých knihách, ale v závěru bych se chtěl připojit k prosbě učedníků a v pokoře vyjádřit to, co zapsal Lukáš: Pane, nauč nás modlit se. Amen.